Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa, ve kterém se společně podíváme na hodně povedenou hru ze streamu. Podíváme se do nového Tiltedu, protože nám tam v posledním updateu vyrostly budovy. A taky ve videu vyzkoušíme versus mod. Je to v podstatě něco jako Bountyna, akorát ten versus mod musí oba hráči přijmout. Za mě je to lepší, protože se na mapě oba dva ty hráči vidí mnohem přesnější než u Bountyny. Já to asi nedal zdržovat, vemte si něco dobrýho k jídlu. Jak jistě víte, můj kód je Alkan podtřídku, anebo klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Moc krát vám děkuju za veškerou podporu a pojďme se do toho pustit. To je versus battle. Bountyna? Jo, a oni jsou nový stavby vlastně, na to jsem úplně zapomněl. Ty kráso, kdyby měl hitboxy ten plášť, tak je mrtvej. Celý Tilted je novej. GG. To byl ten týpek, kterým jsem nechal jedno předtím. Mě fajtí strašně dlouho tady dole. Hele. Tak jsem ten fight ukončil celkem rychle. Popravdě tohle jsem ani neplánoval. Máte pravdu, Bountyny tady máme hezky, jako úkoly. O, hele, ta Bountyna je nějak blízko a takhle to neukazovalo tu Bountynu. Oni upravili Bountyny. Kámo, tak ten kočičák dostal infarkt, to vám povídám. Škoda, ale takhle se to dá counterovat, to je dobrý. Ty krásu, to hlavně, že umíš rychlý edity, frajerko. Osm win, je to tak. Kvalitě oko, to máš toho počítače, je to tak? Hej, kdyby jsem natáčel, tak normálně řeknu, to je YouTube, dejte like. Co dělal, kámo? Rouba. On neví. Úplně easy. To je strašně OP ta schopnost. Vy to neslyšíte, když to na vás padá ze zhora. Podívejte se, kolik zbývá lidí, to je prostě poslední hráč. Normálně bych řekl, že tohle je YouTube hra, akorát to nenatáčím, ale normálně bych to nejradši stáhnul ze streamu. Hoši, prostě zapomněl jsem dodat a ukázat vám na YouTube, že tam je nový Super Tilted a Bountyny jsou změněný. Proto jsme dostali nejspíš ty questy na Bountyny, protože na té mapě jste mohli vidět, že je přesnější a je červená. Takže Bountyny nám změnili, doufám, že to takhle bude na pořád a že budou jako přesnější, že budeme vědět, kde se ten člověk nachází. Protože jenom díky tomu jsem věděl, že ta kočka byla pode mnou a podle mě dostala infarkt. Tohle se jde ještě jednu hru, neboj, dáme ještě jednu hru. Mates, nedám solo skvady, kámo. Protože když ve skvadě bude mít jeden nebo dva tuhle schopnost, tak mě totálně vymažou. Navíc jsem strašně lehký target, takže když bych já tuhle schopnost dával, tak ostatní lidi mě se smahnou. Takže solo skvady naopak je podle mě blbost s těma schopnostma. Doufám, že mě bude chaseovat s tím autem a zjistíme, co to udělá s autem. Je to destruktivní. I do aut.
Yes, baby. Neumím si tohle představit v turnajích. Jak proti tomu lidi budou hrát? Jakoby na jednu stranu to je škoda, že to není v turnajích. Já bych to chtěl vidět. Pojď, on to udělá, pojď, udělej to. Neudělal, to nevadí. Amen, co to vůbec znamená, co to vždycky říká? To je, kdyby to říkalo amen, amen, Takhle to zní. Má to nějaký význam? Jakože pozor, připrav se, bude to bolet. Teď jsem mluvil jak fyzic, že? Křováček jeden. Kolega z Twitche, čest. Čest, právě si mě zabil tou abilitkou. Jsi ten, který se jmenoval Twitch něco, já jsem to nic nečet. Tak GG Unit Primer, GG. Ale doletí to vůbec k ním, tamhle? Zabiju ho. Jseš mrtvej. GG. Jakoby ani jsem nevěděl, že to je poslední, ale týpek podle mě nevěděl, odkud dostal. Tu abilitku by měli okamžitě odstranit. To bylo cool, že jo? Kdyby se byli na YouTube, tak řeknu dej like. Test your power. Kámo, dneska už jsem dal 6 vinů, nepotřebuju testovat moji sílu. Já začínám po tomhle updateu, začínám mít rád anime, přátelé. Zkus zabít 99 lidí tou abilitkou v customkách. Nutele, strašně rád bych to udělal, ale ty máš dobrý nápady, ty, jestli se nepletu, tak ty se ptal na ten meč, jestli to blokuje, že jo? To jsme mohli vyzkoušet, ale obávám se, že prostě lidi by mi to kazili. Dejte like, dejte odběr se zvonečkem, jestli mě chcete podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je Alkan pod tržítko, anebo klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Moc krát vám děkuju za veškerou podporu a já se s vámi loučím. Čau, čau.